Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a dnes je naše téma cestování. Podíváme se na obrázky, na slovíčka, která jsou spojená s cestováním. Takže první je dopravní prostředek, který je asi úplně nejpopulárnější. Je to auto. Na tomhle obrázku vidíme osobní auto. To znamená, že je určené hlavně pro cestování lidí, pro převážení lidí, pro transport lidí. Můžou tady sedět asi 4 osoby nebo 5 osob a vzadu je kufr, ve kterém mají věci, které vezou sebou. Tady vepředu sedí za volantem řidič, člověk, který to auto řídí. Auta jsou také nákladní. Například tohle nebo nějaké kamiony jsou auta, která vozí velké, těžké náklady. To znamená, že tam je taky řidič a možná ještě nějací lidé, kteří mu pomáhají nakládat a vykládat věci z kamionu. Když chcete auto řídit, sedět za volantem jako řidič, musíte mít řidičský průkaz. Ten dostanete, když uděláte úspěšně zkoušku, potom, co jste se naučili pravidla silničního provozu a také jste ukázali, že víte, co kde v autě je a jak to auto ovládat, jak ho řídit. Auta jezdí po silnici. To znamená, to je taková asfaltová cesta, která vede z města do města nebo do vesnice. Ve městě jsou silnice také a když je z každé strany silnice dům nebo park, tak tomu se říká ulice. Ve městě mají ulice obvykle jména. Silnice mezi městy jména nemají. A silnice, po které můžou auta jezdit rychle a můžou jezdit taky vedle sebe, je tam více pruhů než jenom jeden, tak takové silnici se říká dálnice. V České republice můžete na dálnici jet rychlostí maximálně 130 km za hodinu. U silnice také vidíte dopravní značky, například tahle. Ty vám říkají, co tam můžete, musíte nebo nesmíte dělat. Když jedete po silnici v horách nebo jsou tam v krajině kopce, také musíte někdy projet tunelem. Také jiné dopravní prostředky můžou jezdit tunelem. Abyste mohli cestovat autem, většina z nás asi ještě stále má auta, která potřebují benzín nebo naftu. Takže ty můžete koupit na čerpací stanici neboli na benzínce, na pumpě. Můžete doplnit, načerpat benzín nebo naftu do nádrže. Možná jezdíte na plyn nebo na elektřinu, ale i to může být k dispozici právě na čerpací stanici.
A pro lidi, kteří jezdí autem, jsou taky velmi důležitá parkoviště, protože nemůžete vždycky stát tam, kde chcete. Někde je to zakázané. Parkoviště může být zdarma, ale také může být placené. S cestováním autem je spojený ještě autostop nebo stopování. Tento člověk chce někam jet, ale možná nemá peníze nebo je na místě, kde není zastávka autobusu nebo vlaku a proto se snaží svým palcem, tímto signálem zastavit nějaké auto, které ho potom sveze. To znamená, vezme ho sebou. Možná tomu řidiči něco dá, možná pojede zdarma, ale stopování může být taky nebezpečné. Někteří lidé rádi jezdí na motocyklu nebo na motorce. Některé motorky nejsou tak silné a rychlé, ale některé jsou velmi velké, těžké a taky rychlé. Na motocyklu musíte mít na hlavě helmu, aby chránila vaši hlavu. Je ekologické a možná taky zdravé jezdit na kole, protože kolo nepotřebuje benzín, naftu, elektřinu ani plyn. Kolo potřebuje jenom vaše nohy. Také to můžeme nazvat bicyklem, ale to je takové formální. Lidé normálně říkají, že to je jízdní kolo. Tato část se také nazývá kolo. To je přední kolo a to je zadní kolo. To jsou řídítka a na řídítkách je taky asi zvonek, abyste mohli dát signál, když vás někdo nevidí a vy jedete. Také potřebujete mít na kole světlo a odrazku, aby vás zase lidé viděli, kteří jedou autem nebo jdou pěšky. Tohle je sedátko a tohle jsou šlapky. A vy musíte šlapat, musíte nohama pomocí tohoto řetězu roztáčet zadní kolo. Tak funguje jízda na kole. Když jezdíte do práce nebo mezi městy a nechcete nebo nemůžete jezdit autem, je možné používat autobus. Musíte si koupit jízdenku a autobus vás potom doveze na zastávku, kde vystoupíte. Další možnost je jet vlakem. Vlak jezdí po kolejích, po železnici. To znamená, že nemůže jezdit úplně všude. Ten první vagon, nebo ta první část, to není vagon, vlaku se jmenuje lokomotiva. Tam je strojvedoucí jako řidič vlaku a také je tam nějaký motor vlaku. A za lokomotivou potom jsou další vagony. Jízdenku si musíte koupit normálně ještě předtím, než nastoupíte do vlaku. Ve vlaku potom chodí průvodčí a kontroluje, že lidé jízdenky mají. Je možné koupit si jízdenku také od průvodčího, ale normálně je to dražší, než když si koupíte jízdenku předem. Vlak zastavuje na nádraží. Nádraží je taková velká stanice,
kde může být několik kolejí vedle sebe, několik peronů, několik nástupišť, ze kterých můžou lidé potom nastupovat do vlaku. Na nádraží můžete také přestoupit z jednoho vlaku na jiný. Ale když jedete vlakem, cestou jsou také nějaké menší stanice nebo zastávky, kde je obvykle jenom jedna trať. Metro je vlastně taky vlak, ale jezdí jenom ve městě. V Česku máme metro jenom v Praze. V žádném jiném městě metro není. Také se mu říká podzemní dráha. Ve městě také můžete cestovat tramvají. Tramvaj stejně jako vlak jezdí po kolejích a je připojená k takovému vedení nahoře, jezdí totiž na elektřinu. Když chcete cestovat mezi zeměmi, například na dovolenou, většina lidí dává přednost letadlu. To cestování je rychlé a pohodlné. Když chcete cestovat letadlem, musíte přijít na letiště a to je jako takové nádraží pro letadla. Na letišti cestující musí odbavit svá zavazadla, to znamená, musí tam o sobě dát informace pracovníkům aerolinií a odevzdat svoje zavazadla, která potom cestují v jiném prostoru než lidé. Tady můžete vidět, kdy letadla přilétají nebo odlétají. Cestující je slovo, které používáme obecně pro lidi, kteří jedou vlakem, autobusem nebo kteří prostě cestujou. V letadle pracují letušky nebo stevardky a stevardi. Kontrolují letenky cestujících, nosí jim občerstvení a jsou jim jinak k dispozici. Létat může člověk také vrtulníkem nebo helikoptérou, ale já jsem například nikdy v životě vrtulníkem neletěla. Vy ano? To, co je tady nahoře, se jmenuje vrtule a tohle taky. Proto je to české slovo vrtulník. Létat můžete vzduchem a jiná možnost cestování je po vodě. Jet po vodě, plout po vodě. Můžete plout lodí, ale cestování letadlem je mnohem rychlejší než cestování lodí. Na druhou stranu, cestování lodí může být zajímavější a možná je to větší relax. To místo, kde lodě zastavují, kde na ně můžete nastoupit, se jmenuje přístav. Samozřejmě některé lodě jsou pro cestující, pro pasažéry, pro lidi, ale některé jsou nákladní, jako například tam vzadu, a vozí věci. Vozí možná nějaké materiály nebo produkty. Když chcete cestovat do zahraničí, do cizích zemí, potřebujete cestovní pas. Dnes pro cestování v Evropské unii cestovní pas nepotřebujeme, můžeme cestovat s občanským průkazem, my Češi, ale když chceme jet například, do USA, budu potřebovat potom vízum
a to mi dají, nalepí do pasu. Hraniční přechod je místo, kde přecházíte nebo přejíždíte z jedné země do druhé. V Evropské unii, v schengenském prostoru, dnes hraniční přechody nejsou tak hlídané, jsou otevřené. Můžete přejet z jedné země do druhé bez kontroly, bez dlouhého čekání. Ale když je nějaká krize, například COVID, nebo jsou jiné důvody, tak můžou tuhletu závoru dát dolů, zavřít a potom chtějí policisté hraniční, kteří tam pracují, kontrolovat všechny, kteří přejíždí z jedné země do druhé. A celnice je místo také na hranici a nebo na letišti, kde musíte nahlásit některé věci, které převážíte, nebo možná všechny věci, které převážíte. Protože není možné některé produkty nebo zvířata například ze země vyvážet nebo do země přivážet. U některých věcí to může být zakázané. Buď proto, že ty věci jsou cenné a chráněné, že jsou drahé, anebo proto, že jsou nebezpečné. Když lidé jezdí na dovolenou, někteří si koupí zájezd v cestovní kanceláři. To znamená, neplánují, neorganizují všechno sami, nemusí kontaktovat hotely a kupovat si jízdenky, ale zaplatí jenom cestovní kanceláři nebo cestovní agentuře, která to všechno zařídí místo nich. Bydlet můžete na dovolené v hotelu, kde máte komfort, a nebo v kempu, kde zase nemusíte platit tolik peněz a jste blíže přírodě a bydlíte tam buď ve stanu, a nebo například v karavanu, sami si tam vaříte, ale také můžete bydlet v chatě. Někteří lidé, kteří žijou ve městě, například v Praze, o víkendu nebo v létě rádi jezdí na svoji chatu někam do lesa, do přírody. No a poslední věc, když cestujete, potřebujete taky zavazadla. To znamená nějaké tašky nebo kufry, do kterých dáte, zbalíte nebo zabalíte svoje věci. Tak, doufám, že to bylo to hlavní, co potřebujete znát, když chcete mluvit o cestování. Jestli to pro vás bylo užitečné, jestli se vám to líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a podpořte mě prosím také buď přes Superthanks, anebo mi můžete něco poslat přes PayPal. Předem vám moc děkuju. Krásný den, nashledanou.